mi tam pobyl auto, čurak, tak jich hnedka dostal. To bych jít tomu jimhle taky. Nesnáším, když jako někdo se motá kolem mých aut. Čuprcku, serus. No, šlo o to, jdeme na ten záchod. Fakt fronta, tak pičo, už tam čekáme 15 minut. A už jsem skoro u záchodu, přede mnou dvě mašky. Čekala jsem a tam byla, nevím, 4-6 kabinek. A najednou prostě se vynoří Borka za náma s frajerem, kámo, dvoumetrovým, a všech nás přeběhne a stoupne si, kámo, přede mě, ne? A já se ptám, co dělá, ne? Drž píču. A říkám, může si láskavě stoupnu na konec řady, všichni tady čekáme. Slušně, fakt jsem šla slušně z začátku. Ne, víš, do píče, kámo, víš, s kým mluvíš, ty kundo? A já říkám, tady stojí x holek, a taky čekáme ten záchod. A ona tam šla s frajerem, ne? A já říkám, hele, je to studentská party, jsou tady, kámo, mladý holky, běžte se vykouřit, kámo, někam jinam, vole. A Borka, si myslíš o sobě, ty kurno skurvená, ne? A já. Dobře. Říkám, tak buď zmizíš, anebo to tady nějak dopadne, vole. No a Borka, ty vole, dobrý, nic. Frajer nemluvil. A prostě uvolnila se kabinka a říkám, prosím, Verčo, běž. A já pak jako půjdu za tebou. Tak ona je obešla, šla na záchod a uvolnila se další, šla jsem já na tu další. A tak jsem je předběhla. Jak jsem je předběhla, tak ta kurva mi vzala za vlasy a strhla mě na zem, že jako co je přeskakuju. Že mu potřebuje hrozně nutně na tom záchodu něco říct. Říkám, jasně, říct, vole. No, takže mě strhla na zem a už to bylo, ty vole. Verča si vzala Borce, já jsem si vzala jí, ona měla takový ty kruhy na ušnici, tak jsem jí skoro utrvala ten kruh z ucha, ty vole. Takže to byla, vole, čupka mě držela celou dobu za vlasy, což jako nesnáším, ty vole, protože to je bod holčičí, ty vole. Pak si toho všimla Verča, že mě drží, takže ona jí vzala, začala jí mlátit svou hlavou o hajzlu. Tu sedím, že se jí moc nic nestalo. Pokopali jsme se všechno a ten Borec dvoumetrový mě prostě vzal do kravaty. Že mě jako chtěl podržet, abych se nebránila. Ale jak mě držel, tak mě skoro uspal, ty vole. Takže jsem tady měla tak červený pás, ne? A jak jsem mě vytáhli, ty vole, za tričko z toho záchodu a černo před očima, já jsem si, že omdlím, ty vole. Dobrý, vyšla jsem ven, rozdechala jsem to já, poškrábaná všechno. Měla jsem modřiny, jak mě jako drželi za ruce, tak jsem měla tady moje otisky prstů. Vyjdu ven, rozdechávám. A Ivča, já jsem tam měla jako kámoši, Ivča to, a Ivča jako co je, ty vole, a já, ty vole, prostě porovali jsme se tam jako na hajzlu nějakou skurvenou mařkou a to. A Borka, že no, teda jako Ivča jako dobrý, tak jako počkáme si na ně, ne, jako venku. Tak Borka vyšla, třeba za 10 minut Borka vyšla ven, i s tím frajerem, a já jí říkám, vole, já jsem jako nechtěla se toho pouštět po druhé, říkám, co to kurva mělo znamenat, kámo, co si myslíš, že kámo děláš, ty vole, jako předtím to normální, vole, jako mě napadat na záchodě. A Borka začala do mě frčet a já takhle dala ruce za ty záda, ne, před obě kamery, a já, on píči, vole, maximálně dostanu, ne. No a ty píčo, Borka nic, já jsem chtěla trošku vyprovokovat, jako trošku. A ona jakože, ty jsi nějaká znická kurva, ty píčo, a to, a já, a ty jsi co, ty vole. Ona, já jsem z Prahy. Kámo, to neřekneš, kámo, na Moravě, že jsi z Prahy. Tak jsem udělala takový to. A jak jsem se otáčela, tak mě zhodila, tak ona spadla na mě. No a začali jsme se válet po betoně, takže rozsekaný lokty, všechno jsme měli. A hlavně jsem se praštila hlavou chodníku, takže jsem měla lehký otřes mozku. Kráva. No a my jsme se nějak do sebe jako tak zamotali, my dvě. A oni mě nemohli, ona byla trošku větší a těžší, já jsem ji nemohla ze sebe sundat. Takže na ní skočila moje kámoška. Ta jí strhla. A pak jsme leželi na boku na zemi, takže ona mi držela tričko. A já nevím, jak jsem ji držela, nebo ona mě držela tečko, já jsem chtěla jenom odkopávat. No a jak mi to tečko, kámo, ona mi ho takhle roztrhla v půlce, já jsem po tým neměla nic, takže takhle já roztrhli tečko jako šily, ty vole. Říkám, dobrý. No a jak mě držela, jak jsem jako trošku kopla někam, nebudu uvádět kam, pak mě na chvilku pustila, jak jsem si to pak mě chytla po druhý. A už nás nemohli nikdo roztrhnout, jako nás táhli z obou stran. A jako můj přítel začal střílet z plynovky, aby nás jako roztrhl. Všichni se rozutekli, celý klub, ale my jsme se do sebe zakousli. No a pak nevím ani jak, že asi jako skopli ze mě. No takže mě roztrhla kámo řetíc, jako jsem měla takový ten řetíc, jaký jako vypadá to jak řetíc na kolo, ty vole. To mě roztrhla, nevím jak. Byli tam fízli a říkám, jestli to můžeme teda jako vyřešit, ty vole. A Borka zmizela, ne. A pojď se, no jako paní jako prostě není a prostě nemáme to jak na místě vyřešit.
Říkám OK, tak prostě pak jsme jeli domů z klubu. Nebo ne, my jsme ještě šli vlastně dovnitř do klubu. Šli jsme dovnitř a kalili jsme, já jsem se převlíkala, včera měla druhý tričko, já jsem si vzala jeho tričko a kalili jsme, prostě vystrali jsme se na tom, všichni podrápaný, všichni vole od krve, ale jako dělali jsme si bomby. A ten její týpek, ty vole, kvůli kterýmu vole to skoro celý vzniklo, tak za náma přišel a takhle u nás stál. Ne? A my, ale nepřijde ti to jako blbý, co, jako po tom, co se teď stalo? Hele, proč? Já jsem tu holku znala týden. A já. Jo, dobrý, okej. Okay. No a Borka pak si sedla naproti nám a my jsme si kámo tlemali do ksichtu hrozným způsobem. A ona jenom přišla a řekla, já mám dobrý právník, jo. A my, dobře, a začala se nás fotit na mobil a my tam pozovali na fotkách, tohle všechno. Pak jsme došli domů a volili jsme si s kámoškou a říkám, hele, vyfoť si ty modřiny, co máš, kdyby náhodou to chtěla na fízli. Tak jsme všechno vyfotili a jasně za dva dny, vole, mi přišel dopis, vole, z policajtů, že jsem obviněná z ublížení na zdraví. A to se řešilo rok, protože pak to bylo přestupkový, všechno. Měla jsem asi, vole, pět výslechů. A pak to zkračovali, protože měli nedostatečný jakože důkazy a všechno, takže ona si zaplatila vlastně celý ten proces. Takže ona si vlastně, ona mě zažalovala a pak to ještě prohrála. Protože měla úplně jiný výpovědi, každá výpověď u ní byla po každý jiná. Takže týden zpátky jsem se dozvěděla, že jsem to vyhrála, takže díky bohu, ale bylo to tak. Úplně jsem si říkala, kam já budu podmínku, ty vole, takovou sračku, vole, kterou jsem jí nespůsobila já, jsem jí nesáhla. Říkala, já budu podmínku, ale nemám. Po piči. Nic se nestalo, jdu dál, vole, jsem zase čistá. Ty pičo. Já mám to teda, začnu skaděl si, budem za Prahou. Prodávám kávu, no vidíš, pozvala na nějaký party, pojďte. Ty, já tě bloknu, ty pičo. Ty vole, co se tu děje? Nic, vyprávím příběhy. Chceš dát čo na uklidní? Nemám. Mám taky skvělý obesek. Názor sexuální RBG, nevím. V hodinách není baterka. Týpek začal střílet. Jo, Jivča má plynovku, jako, stejně jako já. A jako nebylo, jako, bylo to vhodné v tu chvíli, protože on se do té bytky nemohl úplně zapojit, protože má x operací mozku a kdyby dostal tyvo jednu dobrou, tak ho to může zabít, takže proto jí máme plyovku na jako takovou sebeobranu, bych řekla. A střílelo, no, vystřelila asi dvakrát nebo třikrát do vzduchu. Jako nikomu se nic nestalo, on to měl jako nás vyděsit, nebo měli jsme se ho jako pustit, ale nepustili jsme se. My jsme se to byli zakousnutí tyvo jak psi.